Vítám vás u videa na sluchátka Razer Hammerhead Pro a v tomto videu si ukážeme, co je obsahem balení a na co všechno se dají tyto sluchátka využít. Jako první v balení nalezneme samolepku Razer, kterou si můžete nalepit na cokoliv, ale je poměrně veliká, takže na sluchátka bych to úplně nedoporučoval. Potom tu máme samozřejmě brožurku s názvem Razer Hammerhead Pro. Nalezneme tam důležité informace, jak sluchátka zapojit, jak vyměňovat špunty, jak zacházet s různými součástěmi a podobné věci, jenže víc jak půlka brožurky je v cizím jazyce, takže si tam moc nepočtete. Další součást balení je takováto přenosná taštička, kam si strčíte sluchátka a všechno potřebné k tomu, aby jste je mohli přinášet. Není to ani moc veliké, takže hodíte to do kapsy a skoro to ani není poznat. Pokud máte malé kapsy, tak se vám to tam vejde určitě, pokud máte velké kapsy, tak to ani nepoznáte. A další je fotka s těmi sluchátky a zezadu je nějaký poděkování a pogratulování k zakoupení nového výrobku od Razeru. Dále tu máme rozvojku na jacka, protože tyto sluchátka jsou vybaveny sluchátky jako takovými, ale ještě mikrofonem. A někteří zařízení nepodporují mikrofon i reproduktory v jednom, tak proto je tady ta rozvojka. Potom dále samozřejmě sluchátka, které jsou laděné do černozelené barvy a vypadají poměrně hodně pěkně. Jack, jak jsem říkal, tak je i na sluchátka i na reproduktory, proto je prodloužený o ten mikrofon. Co se týče sluchátek, tak tam je nástavec momentálně, kde máte dvojitou násuvku, což znamená, že si můžete tam dát jich kolik chcete, 1 až 3. Potom dál, tady to je ten mikrofon, který vám snímá zvuk, a pokud se ptáte, jak snímá ten zvuk, tak momentálně nahrávám přes tento mikrofon, takže si můžete posoudit sami. Potom dále tu máme 6 nástavců, aby vám to hezky sedlo do uší, takže si určitě vybere každý. Dále všechno je to zabalené v takovéto krásné krabičce s nápisem Razer Hammerhead Pro, s popiskama, co ty sluchátka umí, jaký mají nějaký ty parametry. Potom vzadu se v obsahu balení v několika jazycích a z boku detailní fotky, co ty sluchátka, jak ty sluchátka vlastně vypadají, a celkově je to velice pěkně zabalené. Pokud chcete, určitě se můžete podívat na unboxing. Dále tyto sluchátka samozřejmě mají několik funkcí, nebo dalo by se říct zapojení než funkcí. Jak už jsem říkal na začátku videa, tak je tu rozvojka na jacka. Pokud máte telefon, tak to řešit nemusíte, ale pokud byste ho chtěli použít do počítače, tak většina počítačů nepodporuje mikrofon i reproduktory v jednom jackovi, proto je tu ta rozvojka, že si to krásně takhle rozdělíte na sluchátka a na mikrofon a můžete pohodlně zapojit do počítače a fungovat jako s normálními sluchátky, a nebo dát do takovéhle externí zvukové karty a připnout do notebooku. Dále kapsička, vám ukážu, jak se to do ní krásně vejde. Vidíte, že to tam není ani na husto, ale zase není tam nějaký místo navíc, takže to bohatě stačí, vejde se tam všechno, co je potřeba. Tyto sluchátka bych doporučil všem, co si rádi kvalitně poslechnou nějakou tu muziku, ať na cestách nebo doma hezky v pohodlíčku, anebo i třeba hráčům, kteří hrají počítačové hry, případně hry na nějakých konzolích, protože tyto sluchátka mají velmi reálné zvuky a celkově krásně čistý zvuk. Pokud se chcete podívat na unboxing, tak klikněte na následující odkaz a na shledanou příště.